Prosím. Ano! Ahoj kamarádi. Při nové registraci na Betánu použijte kód ADAMKO200 a obdržíte 450 free spinů a 100 korun sázku zdarma. Tak nezmeškej tuto jedinečnou příležitost a registruj se ještě dnes. Protože jakoby čekat 2 hodiny na jídlo, abyste si mohli objednat, tak počkám, až si to trošku uklidně a pak to vyzkouším, ne? Zase mini single, no, bohužel. Jsou blázni, jako. Tak. Tady by to bylo fajn doplnit ten sloupek. Vypadá to docela dobře. Ano. A to je ten sloupek, který chci vyplnit. To je Vončo! Ty vole, to je sloupku jak ho**o. Ano, máme, na klid. Ještě jeden! Ano! To už bude taky profit, ne? Další! Borci, co Kolik dostanu za plný plátno? 2202! BOOM! Takže dámy a pánové. Takže půjdeme losovat. Jde se na to. Ano! To je ono! To je Vončo! Ještě, prosím. Prosím, dej mi to na 15 000 a já tě budu milovat. Chci 10 nebo 15, nechci nic jiného, Huntře. Lovečáčku, milovaný. Chci 15 nebo 10. Jsem s tím prosím, dej mi to na těch 15. Já nechci nic víc. Prosím. Prosím. Takže, prosím. Budu ti vděčnej. Máme tady velkou příležitost. Prosím. Chci skončit na 15 000 dneska. Myslím si, že si to zasloužíme. Jakoby i těch 10 bude krásných, ale rozhodl jsem se, že chci 15 nebo 10. Takže jsem ochotný a přistupuji na to, že to tady můžu nechat ty 3 000 ještě, ale byl bych rád, kdyby mě to vyhouplo na těch 15. No, Vašky si ten hotspin, já ten hotspin moc nemusím. Přijde jako, že tam jakoby hrozně malá, jakoby to... Cože? Vidíš, jak to dneska padá, ty úplně Co? To je víc teda neuvěřitelný, že furt nemáš odběr, já to vidím. Tak šup, odběr se zvonečkem, aby ti už neutekli žádný takový z ty videa, protože na tomhle tom kanále budeme rozdávat hromady free spinů a doufám, že vás to baví, takže děkuju moc a užijte si video. RTP ta návratnost. Zaokrolíme to. Dámy a pánové, teď nebo nikdy. Chci vidět krásný, teďko stačí 10x. Prosím. Lovečáčku, prosím. Já to chci chci to zaokrolit na těch 15. Ježiši Kriste, tady kdyby byl ohýnek. Prosím. No, 200x by bylo krásný. Dámy a pánové, 10 posledních otoček nejspíš. Tak pojď. Hunters, lovec, já chci 15 000. Prosím. Ano! Mám 20 doma. Tak to bude dneska free spinu jako blázen. Ta. Tada.
Já už rád nebudu, já to rozvídám. Už to udělám výběr teda. I feel like I'm losing my mind. Is everybody